tady mám jednu věc. E, Napsány pan rudní chirurg z Králového, doktor Petr Habal, zda se opět věnovat předvolebnímu textu. V minulosti jsem ho psal skupině známých a možná jejich známých, Kýžený efekt se nedostavil. Ke klávesnici počítače mě dovedly dvě věci. První, k ní se později vrátím. Je obsah některých předvolených spotů uchazečů o náš hlas. Silnějším impulzem byl úspěch našich hokejistů. Lidé nadšeně fandili a pospolitě prožívali návalu radosti. Naše vlajky vlály i z projíždějících aut a ze všech jako jeden hlas zněla hrdost k vlasti. Ptám se národa, oplývajícího tak silným vlastenectvím, vydrží tyto postoje. A přetavíme je do výsledku v nadcházejících volbách do Europarlamentu? Nebo to bylo jen chvílkové poblouznění a opojení úspěchem bez hlubšího efektu? Pokud bylo nadšení opravdové, plynoucí z duše a historie našeho národa, o výsledek voleb pro blahovlasti a její budoucnosti se nemusíme bát. Na celé čáře vyhrají politické subjekty s čitelným a pro národ prospěšným programem. Ale opravdu k tomu dojde? Náhledem do politického spektra to zcela jistě nemohou být strany současné vládní garnitury, i když většina jejich představitelů se v projevech vlastenectví vybičovala do nepředstavitelných rozměrů. Někteří byli schopni nápisy zhánobit i naši státní zástavu. Myslím, že soudně uvažující volič, doufám, že i bývalý volič vládnoucí pěti koalice, se nad tím musí minimálně zamyslet. Či je dále přesvědčen o jejich konání tolik frázemi opentleného dobra? Nevidí v křečovitých projevech nutného vlastenectví jen předvolební PR? Každý z nás by si měl připomenout, jaká dobra v uvozovkách po dobu vlády nám servírují a jakou míru vlastenectví a hájení zájmu našeho státu v Bruselu projevují. Myslím, že vysvědčení je jasné. květnu nám bylo připomenuto 20. výročí vstupu do Evropské unie. Vláda se spolu s mainstreamem předháněla, v přesvědčování o výhodách, které jsme za tu dobu získali. To ať posoudí každý z nás. Dostali jsme při na 1 bilion korun. Proč je tedy náš státní dluh 2 biliony a stále roste? To by byl bez Evropské unie 3 biliony? A co ztráta naší suverenity? Už nestačí jen nařízená implementace všech směrnic Evropské unie do právního systému bez náležité diskuze v zatím stále našem parlamentu a co sílící snahy o federalizaci Evropy, zrušení práva veto a tak dále. Tlak na přijetí eura, který přes výhradu racionálně uvažujících ekonomů podporuje i prezident. Což pak nevidíme, a politici především, že státy eurozóny by sami dnes díky svému zadlužení podmínky k jeho přijetí nesplnili, přesto nás do dluhy oplývající party států nestydatě sunou. Nepřátelé, je to hrubý, politický a ekonomicky nevýhodný tlak, který nás těsněji připoutá k upadajícímu molochu a po jeho krachu se s ním o to hlouběji potopíme. A co Green Deal? Je nepřijatelný, odporující i základním fyzikálním zákonům a přírodním jevům. Přesto kandidáti pětikoaliční vlády v něm vidí příležitost. Několik z těch racionálně uvažujících a přírodními vědami políbených mluví opatrně, asi aby příliš nepohněvali vládnoucí věrchušku, že se prý snažit o jeho úpravu. Nikoliv. Tuto nesmyslnou ideologii grindilismu je třeba zcela odmítnout. Vrcholem je nový migrační pakt. Občan byl obehlán vádou, perličkou jeho absurdity, a protismyslnosti je nosný termín povinná solidarita. Ale nemáme se obávat, pokud prý jeho schvalovatelé a signatáři budou mít náš hlas v europarlamentu, zapracují na jeho změně. Pod silným opozičním tlakem musí připustit, ač neradi, jeho neblahé důsledky pro nás. Není to výsměch voličům? Nechci tady a teď rozebírat obavy, udrží se evropská garnitura v této síle u jak se bude vyvíjet konflikt na Ukrajině. Snad stačí jen jejich úvahy o zřízení postu nového komisaře pro obranu, mír nebo válku, či jak se jeho funkce vlastně bude jmenovat. K prvnímu impulzu zase vytanuli ministraničky, někdy s absurdními názvy a programem. O přízence ucházejí i strany známé z minulosti. Mají často realistický pohled na chod Unie a pro vlastenecky smýšlejícího voliče chytlavý program za udržení naší samostatnosti. Volbou straniček s malým volebním potenciálem hrozí, že dojde zase jen k oslabení národních sil v novém Europarlamentu. Pokud by přece jen některá z nich překročila pětiprocentní hranici, jejich kandidát do Europarlamentu postoupil, co tam zmůže? Jako nezařazený se slabým hlasem bude na okraji zájmu těch, co rozhodují. Náš národ rád inklinuje k něčemu novému. Hledá v tom spásu. A zapomíná, že politika není o krátkodobých pocitech, ale o kontinuitě práce, ideovém ukotvení a porovnání minulých splněných či nesplněných slibů. A u novoty často jde o chvilkové poblouznění řečmi a líbivý marketing. A předvolební mediální debaty to bývá kabaretní show. Bohužel lidé na to dají, zvláště ti, kteří se o dění kolem sebe po celý rok nezajímají. To je vše důsledek slabé politické kultury a povědomí našeho národa. Není to ale účel, aby mohl být potom volič lépe manipulován? Na předvolebních setkáních položme otázku, do které frakce Evropského parlamentu chtějí směřovat. Jedinou, která plně hájí zásady normálního chodu života okolo nás, je frakce ID, identita a demokracie. Zdá se, že po volbách vlivem celkového euroskepticismu posílí a dosáhne na blokační menšinu. Ta umožní již předložené a další se chystající zlovůle alespoň blokovat Jedinou naší stranou, která v této frakci má a bude mít místo nadále, je opoziční SPD. Práce europoslance, pana doktora Ivana Davida, kandidáta věd, si zaslouží velké ocenění za jeho příkladnou informovanost našich občanů a jemu svěřenému rezortu evropské zemědělské politiky. Budoucnost máme opět ve svých rukou a je na nás, Koho do Europarlamentu vyšleme? Nečekejme zlepšení naší vnitropolitické situace. Tu musíme vybojovat v domácích volbách. Pokud výrazně neuspějí kandidáti současné vládní garnitury, lze očekávat politické otřesy v rámci jejich vládního účelového spojení. Bude to i referendum o vládě. Eurovolby jsou na okraji zájmu občanů bohužel, pak i po delší době sklízíme následky. Na závěr si dovolím apelovat na zhmotnění oslav vlastenectví po hokejovém úspěchu do reálného skutku. Tím je uvážlivá volba a hojná volební účast. V Hradci Králové 30. 5. 2004 podepsán docent dr. Petr Haval PhD. Hrudní cheror.